Do českého pole poblíž hlavního města Prahy spadl ve 3:30 ráno meteorit. Vědci se snaží přijít na zdroj zeleného záblesku, který se zjevil po přímém kontaktu meteoritu se zemí. Jo, hele, pojď se podívat. 6 ráno už dávají v Brně politický kampaně. Prej meteorit nebo co ne, to už se fakt přehnali, ne? Tati, je 6 ráno, sám si to říkal. Já jdu do školy, mají přitom studenti. Tak ne, aby zazvolala sousedka, že ležíš na zemi a nehýbeš se. Přestaň to už vytahovat, to už je rok zpátky, prosím tě, tohle. Jakmile se o tom dozvíme více, informace vám ihned vymyslíme zde. Počkejte, nejste to vy, ty studenti? Konečně jsem vás našla. Já jsem Lea, vy jste Max a Danny? Přesně tak, já jsem Danny. Nemáš být Max? To musí být chyba v papírech, já jsem Max. Jasně, Max. Tak tady na tom jídle přežívá většina studentů školy. Pokud budete mít hlad, neváhejte si něco koupit. Za mě doporučuji italskou bagetu na velký hlad a karuzo na sváču. A tohle vy tady jako jíte? A jak to z toho dostanu? Mám to nějak otevřít nebo něco vyvolat? Pak si nech to, pojď sem. Nejseš ty Max? Jo, promiň, Danny, pojď sem. Omluv nás, prosím, volají nám ze školy. Jo, jasně, v pohodě. Hej, počkejte, tam jsou tam. Takhle už to dál nejde. Musíme nějak pokročit v naší misi. Jo, unést ji, dostat ji zpět do vesmíru, aby mohla naplnit proroctví. A spasit zemi M680 a stát se vládkyní všech mimozemšťanů. Ale co když to proroctví není pravdivé? A možná to není ona? Přestaň už zpochybňovat vedení. Jsme tady kvůli misi, tak ji také splníme. A přestaň si na všechno stěžovat. Poslouchej, něco mě napadlo. Tak, tohle jsou Danny a Max, jsou to vymění studenti z Liberce, tak si před nimi neutrhněte ostudu, ano? Tak my vás tady vítáme, děkuji, posaďte se. No a my začneme v tom, co jsme skončili minule. My jsme goniometrické funkce v pravouhlém trojúhelníku používali k čemu? Takhle to dál nejde. Pokud my si nesplníme, kdo ví, co s námi bude. Tak nemaluj hned supernovu na zeď. Ano, šéfe? Jestliže tu holku nedostanete během dneška na stanici, zůstanete na zemi do konce věku. Ale zbývá nám poslední možnost. Snad nemyslíš? No, takže jsme si na sebe vzali jejich podobu. Takže mi chcete říct, že mimozemštění existují. Já jsem jeden z nich a pro interdimenzionální cestování využíváte lodě, které vypadá jako meteority. A do toho existuje proroctví, ve kterém já mám spasit vaši planetu. Jo, tak to asi těžko. S těma kecama možná uspějete někde jinde, ale na mě si nepřijdete. A co kdyby to byla pravda? Kdyby byly pravý Max a Danny? V nějakém místním kumbale? Proč? Ale jak?
Příště byste si měli dávat pozor, kdo vás může vidět nebo slyšet. Ne, ještě ne, vraťte se! Tohle už na mě nikdy neskoušejte. Šéfem jste jen díky mně. A to proroctví, kvůli kterému tu byly ty dva nukňubové, už je dávno splněný. Takže se přestaňte mě snažit dostat zpět. Jinak vše, co máte a znáte, velmi rychle skončí. A s pozemšťanem máme nevyřízený účty, takže tady zůstanu, než se pomstím. Ano, vaše mimozemskosti.